Vážení diváci, vítejte u 10. recenze, tak to je něco trochu speciálního. Na zastávku v Podbabě jezdí kromě mnoha autobusových linek také přívoz. Její dvě autobusová nástupiště se nachází před křižovatkou na Čtyřproudé ulici Podbabská, která vede od nádraží Podbaba sem a dál pokračuje jako Roztocká. A tímto směrem taky jezdí kloubová 107, standardní 147, noční 502 do Suchdola a příměstská 340, 350 a 604 do Roztok, 350 až na Koř. Pak se jezdí ještě 116 do Šáreckého údolí až Nebušic, 160 do Lysolají někdy Suchdola a její sestra 355 do Lysolají až Unětic. No a právě ty tři poslední odbočují na křižovatce doleva směrem na usedlost Břetislavka. V příjezdě musí projet zvláštní obloukový most s vlakovou tratí do Kralup nad Vltavou. Prostředním obloukem, kolem kterého je parkoviště, protéká Lysolajský potok, který pak podtéká silnici a vlévá se do Vltavy. Silnice vede krajními úzkými jednosměrnými oblouky a pak se spojí do ulice v Podbabě, podle které se zastávka jmenuje. Druhá překážka, která postihuje všechny linky, je semafor, který má zajímavou funkci tlačítko pro cyklisty. Nepoužíváno. V opačném směru jezdí všechny linky přes nádraží Podbaba na Davidskou, 502 pak do Motoláře po Rýn. Nástupiště jsou docela obyčejná, to směrem na Davidskou vychází přímo z křižovatky a je schované docela hezky pod železničním náspem. Druhé nástupiště, které sousedí se zahradní restaurací Stromy a Vltavou, je od křižovatky trochu vzdálené, aby dokázal autobusy na Břetislavku vůbec přejet na levý pruh. Obě nástupiště jsou plně moderně vybaveny stříškou, lavičkami i košem. Na zastávku přívozu se dostaneme chůzí po pravém chodníku severním směrem, až narazíme na silnici doprava, která nás k přívozu dovede. Kousek za ústím Lysolajského potoka vychází dlouhé molo do zálivu podél břehu. Začíná schody, pak je plošina pro nástup do lodě a na konci je budova pro převozníka. Za budovou pak někde ještě kotví další posilová loď. Na dobře udržované dřevěné molo se sice může až po příjezdu plavidla, ale i břeh nabízí krásný výhled na řeku, druhý břeh zoologickou zahradu Troja nebo vlakovou trať na druhé straně. Přívoz P2 jezdí přímo přes řeku na zastávku Podhoří. Zastávka není využívána jenom jako přestupní mezi přívozem a autobusem, ale taky pro obsluhu východního kraje Břetislavky. I přes velkou silnici působí zastávka hezky, přívoz ani jinak působit nemůže a tak získává 70%, samozřejmě s doporučením na návštěvu.